Věděli jste, že divoký zubr málem vyhynul? Naštěstí tu pořád je a my se od něj učíme. V bělověžském pralese, kde žije početné stádo, sklízíme zubří trávu a měníme ji v něco unikátního. Představujeme vám legendární celosvětově známou vodku s ručně vkládaným stéblem zubří trávy. Pro všechny, kdo se odmítají nechat zkrotit. Žubrovka. Spirit divočiny.